dobrý den, milí přátelé. Vítám vás u dalších svých promluv. Kdo mě ještě neznáte, jmenuji se Zdenka Blechová a teď pro vás vysílám z našich antických a egyptských lázní v Plzni, tady na Bolevecké návsi, kde také bydlím. Před chvilkou mi jsem dcera přinesla tady ten kamínek, který tam někdo zanechal u sochy. A je to hezké, že vlastně k nám jezdí lidé z celé republiky a že jsou všichni spokojení, protože mě moje práce baví a jsem moc ráda, když moje práce naplňuje i druhé. Tím chci říct, že vlastně pokud se snažíme naplňovat druhé a zanedbáváme svoji tvořivost a pracovitost, tak nás svět nebaví. Ale pokud to obrátíme a začneme si hledět svého bez ohledu na druhé, tak najednou zjistíme, že jsme prospěšní sobě i ostatním. A já jsem moc ráda, že i vás na našem kanálu stále více přibývá a že i naše promluvy k vám můžou více hovořit do srdce a otevírat vaše srdce. Moc si toho vážím, děkuji za vaši přízeň. A ráda bych se s vámi podělila o některé mé poznatky z minulého týdne. Měla jsem takový zvláštní sen, nebo spíš vizi, a ta byla tak jasná, vize většinou jsou tak jasné, že na ně nedokážete zapomenout proto, abyste byli nuceni o nich přemýšlet. A takže když i já jsem přemýšlela o vizi, která mi přišla, protože to bylo o tom, že jsem šla někoho zachraňovat, tam mě někdo pokořil a vlastně já jsem věřila tomu, že ten druhý, který vidí, že mě někdo pokořil, že pochopí, že je to trošku jinak, tak ten druhý to nepochopil a vystřelil na toho člověka, který mě pokořil, ránou do srdce a já jsem si říkala tak a je po všem. A už se neuvidíme. Už bohužel prostě se od sebe odloučíme. Takže když jsem zkoumala tady tu vizi, tak jsem přišla na to, že je to o tom, že v minulých životech jsem nevěřila vesmírným zákonům. Pořád jsem posuzovala spravedlnost. Ale chci říct, že my kolikrát nevíme, co za kterým příběhem je schováno. My neznáme celý příběh i z minulých životů a proto nemůžeme soudit. A to jsem pochopila tady v tom životě a proto s vděčností přijímám všechno, co ke mně přichází. A vlastně vždycky, když já se nějakým způsobem někde zapomenu, tak ten vesmír si mě hlídá a hned dostanu takových pár pohlavků, abych se zpamatovala, že už se zase moc rozdávám, že už zase moc si nevěřím a začínám věřit někomu jinému, že už jsem zase moc dobrosrdečná a proto se nezlobím na té osoby, které mě nějakým způsobem potom poučují v tom, že zase se odchyluji od sebe, ale děkuju za všechny situace, které přicházejí, díky nimž můžu růst a můžu více zaujmout jiný postoj. Pokud zaujímáme jiný postoj k situacím, může se nám měnit celý život a vždycky k radosti. I vlastně s mým partnerem jsem nucená měnit postoje a vlastně zrovna jsem mu říkala, teď nedávno jsem říkala, oni mě těsná vyměnili, ty jsi úplně jiný, jako ty mi tady připravuješ snídaně, ptáš se, co si dám, ty tady pracuješ celý den na čajovně, je to úplně jedno vlastně, já se jdu třeba veselit, já si každý den chodím na koncerty a on mi ještě popřeje dobrou náladu, prostě, abych si to užila a já jsem z toho v šoku, říkám si, co se stalo, ty jsi úplně jiný a naopak celý plný energie, záříš. A když jsem tě litovala, že to na tebe moc a že vlastně bych ti měla nějakým způsobem pomoct a že bych měla tě zohlednit, tak vlastně naopak jsi byl naštvaný. Ale je to o tom, že vlastně když zohledníme sebe a začneme žít svůj život, že najednou dostáváme ty dary z toho vesmíru. A on mi sám řekl, víš, já nevím, co se děje. A vždycky, když uděláš nějakou změnu, tak najednou se změním i já. My všichni jsme hlídáni vesmírem a vždycky vlastně ten vesmír se nám chová natolik, nakolik si zasloužíme. Teď došlo nedávno takové docela zajímavé situaci,
Zase jsem si šla prostě na náměstí na nějaký koncert písničkový a vlastně jsem si říkala, dám si tady kafíčko, tak tam jdu takhle si sednout a procházím a teď najednou na mě volá někdo a říká, ahoj Smraďochu, ahoj Smrade. A já koukám a ona to moje kamarádka ze školy. A já byla úplně v šoku, jak to na mě volá. Tak jsem se v ní zastavila a říkám jí, hele, mně se vůbec nelíbí, jak mě to oslovuješ. A říká, a to já všechny svý známý takhle oslavuju, říká mi Smraďochové. Já se říká, víš, já bych si tohleto k nikomu nedovolila a zrovna tak si nepřeju, aby si to někdo dovoloval ke mně. A ona povídá, to jsem šlápla vedle, viď? A se říká, no to si teda šlápla vedle. A najednou ta energie veselá, která tam byla, najednou se utišila do takového klidu, sklidnění a vím, že příště si to ke mně nedovolí. To znamená, že i kdo si k vám co dovolí, je vaší zásluhou, kolik vy si necháte líbit, tolik si k vám druzí dovolí. Když neumíte dávat hranice, druzí neznají vaše hranice a jdou klidně za ně. Takže my vlastně si musíme uvědomit, že ta boží spravedlnost je i v tom, že vždycky dostávám to, co si zasloužím. A já jsem si naopak na té kamarádce vlastně uvědomila, kde jsem dřív žila, v jakých, dejme to, energiích jsem žila, protože jsem si málo vážila sama sebe a proto jsem musela se zpětně setkat se svojí minulostí, abych si uvědomila, kde jsem byla a kde třeba už nechci být. Zrovna tak přišlo takové hezké uvědomění v rámci našich romantických her, kdy jsem tam sledovala nějaký ten koncert a teď tam byl takový hezký chlap, takový blonďák prostě v modrém svetru. A když je v modrém svetru, tak to není náhoda, protože tam je něco z minulosti. Modrá barva je barvou minulosti. Když šel proti mně, teď se tak krásně setkají ty naše oči. A vždycky, když se setkají oči, tak je to pohled vlastně do nitra. Je to vlastně něco, co odkrýváme z minulosti. Něco, co nás zase spolu spojuje a navazuje. A tak vlastně jsme se taky jako setkali těma očima, on si stoupnul kousíček ode mě a teď jsem cítila celou dobu, že mě pozoruje, že se dívá vlastně na mě pořád. A samozřejmě, kdybych chtěla hrát romantickou hru, tak bych se tam taky podívala, usmála a už by hra začala. Ale já jsem si najednou uvědomila, Ježíš, tady mi tak dobře, samotný se sebou. Tady se můžu dívat na ten koncert, poslouchat písničky, pohoda. A teď vlastně, kdybych se s ním zaplétala do hovoru, tak vlastně bych z toho koncertu nic neměla. A já si chci přece užít ty písničky, takže já se nechci s někým zaplétat. Takže jsem se tím směrem nedívala. Pak jsem se šla podívat k tomu plakátu a tam jsem četla, kdy, kde, co je. On tam přišel za mnou a snažil se navazovat rozhovor. A zase jsem si uvědomila vlastně, že kdybych se zaprtla do toho rozhovoru, tak skončím u takových těch frází. A kolik je vám let? A jak se jmenujete? A kde bydlíte? A co děláte? A mě už by to dneska vysilovalo. Já už nestojím vlastně o takové zbytečné řeči, které nás vrhají do her, protože vím, že vždycky vlastně tady ty hry končí sexem, proto se dějou, že vlastně když tohle to vlastně s někým hrajeme, tak je to v rámci toho, že směřujeme někam do toho spočinutí jeden v druhém. A já už, když jsem spočinula sama se sebou a našla tu životní moudrost, že všechny vztahy vlastně jsou o učení a o tom, že vlastně všechny skončí vlastně v té posteli, tak vlastně jsem si uvědomila, že teď jsem tady přece pro něco jiného. Teď jsem tady proto, abych si užila ten koncert a ne proto, abych se tady vysilovala zbytečnými řečmi. A tak vlastně jsem jenom tak stroze odpověděla a šla si dál poslouchat písničky. Ten pán dál na mě se díval a já jsem si uvědomila, že když budu okolo něj procházet, že stačí, když se na něj jenom podívám a že se bude snažit zapřádat rozhovor. A tak jsem si říkala, když nechci zapřádat rozhovor, musím dělat, že ho nevidím. Takže jsem okolo něj prošla, aniž bych se na něj podívala a tím naše epizoda skončila. Ale samozřejmě, když ještě toužíme po romantice, po tom spočinutí s tím druhým v tom obětí, protože ještě neumíme objímat sami sebe, tak tady na to hru skočíme.
ale vždycky věříme tomu, že konečně se najde někdo, kdo mě bude mít rád. A když už jsme moudrosti, tak víme, že tady na té zemi mě nikdo nemůže mít tak rád jako já sám sebe. A že vlastně všechno je to iluze, že nemůžu vlastně tady hledat lásku, která tady si myslím, že existuje, ale ve skutečnosti neexistuje. Že ta vesmírná láska se nachází všude okolo mě a že záleží jenom na mě, jestli ji umím pozorovat, jestli umím prostě ji vnímat, jestli umím v ní číst, jestli umím ji prožívat. Ale že nikdo mě nemůže naplnit. Že pokud budu prázdná, nikdo a nic mě nemůže naplnit. A jediný, kdo mě může naplnit, jsem já. Musím sama naplňovat sebe. Nedávno u mě byl poradně jeden pán a říkal, že teďka vlastně asi 2 roky žil, dejme tomu, v Indii, že tam někde meditoval v nějakém chrámu a že se vrátil do Čech. A otec, že prý mu řekl, že utíká před sebou. Já jsem říkala, no, tak proč jste odešel z té Indie vlastně sem? Já sám nevím. A proč tady se vám nelíbí a zase chcete utíkat do Indie? Já sám nevím. Je to o tom, že vlastně, když nenajdeme klid sami v sobě, tak pořád hledáme někde klid nebo někoho, kdo nás prostředkuje to, co hledáme. A dokud to nenajdeme sami v sobě, tak to nemůžeme nikde a s nikým pocítit. Takže ta vesmírná spravedlnost vlastně je v tom, že se musíme naučit prostě poznávat sebe a ne druhé, že musíme se naučit prostě dělat to, co my cítíme, abychom se cítili dobře, bez ohledu na druhé, dá se říct, i když to vypadá drsně, ale časem zjistíte, že vlastně, když se to naučíte, že vy se máte dobře a druzí taky, a že vlastně se musíme opírat o sebe i v té realitě. Ten, kdo to neumí v dnešní době se opírat sám o sebe, možná, že se mu teď špatně žije. Ten, kdo už to umí, ta třeba cítí čím dál tím větší radost ze života. Když mi před léty vesmír říkal, že mě vede k radosti, tak jsem tomu nevěřila, protože pořád se mi zdálo, že žijí smutek. Ale smutek byl o tom, že vlastně jsem si musela ještě vyčistit nějaké své rány, nějaké staré vzorce chování, nějaké karmické dluhy s druhými, ale jakmile tohle to všechno dočistíte, už vás čeká jenom radost a ráj na zemi. Ale pokud se pořád budete chtít spojovat s druhými, protože si budete myslet, že s nimi je to jednodušší, tak pořád vás čeká čím dál tím větší utrpení. Protože čím více osob máte okolo sebe, na kterých jste závislí, tím větší závislost žijete a tím větší učení vás čeká. Teprve, když není nikdo a nic, na čem byste byli závislí, tam teprve přichází čistá radost ze srdce, láska, spontánnost, přirozenost, hravost, prostě všechno v jednom okamžiku. Víte, já si teď nejvíce užívám svého vnoučka, se kterým trávím, dá se říct, někdy i 3 dny v týdnu a opravdu si s ním hraju. Já s ním jdu třeba do herny a já si to tam s ním prostě užívám, to znamená, já v té herně si hraju s ním. Je tam spoustu maminek, které si tam prostě třeba něco dělají na internetu nebo prostě si tam telefonují a tak dále a těch dětí si nevšímají. Jednou se budou divit, že ty děti si nevšímají jich. Ale všechno, co vložíte vlastně do takové té radosti, spontánnosti života, tak to se vám nejvíc vrací. Takže já si ráda hraju s ním, protože si uvědomuju, jak ten přítomný okamžik opravdu je pomíjevý, jak je důležité ten přítomný okamžik žít naplno, protože ta radost vlastně ta se nedá něčem nahradit a pokud pořád po něčem toužím a vlastně pořád se někde ztrácím v někom, tak vlastně nemůžu žít tu radost, která se mě nabízí. A i v té herně se mě nabízí spoustu možností, jak si užít tu radost právě s tím vnoučkem. Taky jsem si třeba uvědomila, když vlastně on tam vlastně nějak nestihnul se vyčůrat a trošičku si ucvrnk do slipu, no, tak jsem říkala, pojď, dáme nový slipy
a nebude se paní zlobit. Já si říkala, proč by se zlobila? Jsem říkala, jenom se tady prostě převlíknem, akorát musíš příště jakoby říct čas a je to v pořádku. A on říkal té paní, co tam měla na starosti tu hernu. A paní, nezlobíte se, jako, že se nic nestalo, že je to dobrý, že je to v pořádku, že je to jedno. A já jsem si najednou uvědomila, jak vlastně my vedeme ty děti do toho strachu tím, že omezujeme v něčem, že jim něco nařizujeme, že jim něco vnucujeme. A kdybychom jim nechali jejich hravost, upřímnost, a kdybychom i my tohle dokázali žít, tak by se nám se všema a s každým člověkem a tady žilo daleko lépe. Takže neutíkejte před řešením situací, ale žijte naplno to, co cítíte, že chcete žít. Protože tam je pro vás to bohatství toho života. Víte, já vždycky říkám, že je jedno, co žijete, ale musíte to žít tak, aby vy jste byli spokojeni. Pokud žijete život pro spokojenost druhých nebo proto, aby druzí byli spokojeni, není to ten správný život. Správný život je to, že pokud budu bezdomovec a budu žít pod mostem a bude mi to vyhovovat, pokud budu podnikatel a budu od rána do večera v práci a bude mi to vyhovovat, nebo naopak budu na podpoře a nic nebudu pro sebe dělat, nebo budu jenom meditovat třeba v té Indii v tom ašrámu, tak je to všecko v pořádku. Protože stejně ten vesmír vás vždycky časem prověří na vaší cestě, kde jste. A nedá se říct teď momentálně, kde jsem, nedá se to ani přeskočit, nedá se ani od někoho chtít nějaké informace nebo moudrosti. Důležité jsou prožitky. A ta cesta každého z nás je úplně stejná. My všichni jdeme úplně stejnou cestou. A každý jsme někde jinde na té cestě. A v tom konečném bodu, tam u toho slunce, se všichni sejdeme. Tak, jak praví meditaci zasvěcení do vesmírných pravd, která je nadčasová a teprve teď mě dává větší význam, než před léty, když jsem ji vytvořila. Mějte se moc hezky a u další promluv další týden se moc těším. Vaše Zdenka Blechová z čajovny Relax a antických a egyptských lázní tady u nás v Plzni na Bolevci. A děkuji vám všem za návštěvu, za vaši přízeň. Naschranou. Hezký dobrý den, milí přátelé. Ráda bych se s vámi opět podělila o některé své zážitky z minulého týdne. To bude legrace teda. Ajajajajaj. Dobrý? Dobrý.